neotrhávala se, nekryla vodu, takže pořád potápěči jsou potřeba. Zároveň ale krmí. Je taky trošku krm. Jak se tu živí navzájem, protože sumec loví menší ryba malinkou rybu. Areál Živá voda navštíví ročně až 250, kde si mohou návštěvníci prohlédnout nejrůznější druhy ryb. Ta největší měří 2,5 metru a je stará 29 let. Tak zeptám se, tady v tomhle tunelu má člověk možnost vlastně se podívat do obou těch nádrží, které 150 kilové některé jsou to ryby řeky Moravy, tažné druhy, třeba jeseter hvězdnatý, který tu v historii žil, jeseter ruský, jeseteři malí, ty jsou stálí obyvatelé řeky Moravy a největší víza velká, tu velkou tu máme až 150 kg. A co je tu vzácno, tak dokonce jeseter Moravy, tak třeba parma, říční, jeseter malý, lín, všechny druhy ryb, které na Moravě máme. Tady je to pro ně bezpečné, poznají už, jak ty ryby vypadají. tak co si pod